Vážení přátelé, a na úplný závěr pro vás mám speciální překvapení. Dovolte mi, abych k nám na pódium pozval kromě mladých, kteří už dorazili jako společný tým, také člověka, který dlouhodobě podporuje a sympatizuje se sociální demokracií. Člověka, jehož hudba stále baví desetitisíce, možná statisíce občanů České republiky. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval svého jmenovce Michala Davida. Dámy a pánové, Michal David. Moc děkuji. Hup, hup, už to jede. Dobré odpoledne, v první řadě bych chtěl poděkovat za pozvání, jsem rád, že jsem tady mezi vámi. No a když jsem přemýšlel, nebo rozhodoval jsem se, jakou písní se tady prezentovat, tak jsem nakonec vybral píseň, kterou jsem napsal v roce 1998 pro náš národní hokejový tým, který vyhrál právě v Nagánu samozřejmě zlato na olympiádě. A já si myslím, že je to proto, protože vůbec hokej samozřejmě týmová záležitost a vaše práce, vaše úspěchy sociální demokracie je určitě taky založená právě na tom týmu. Takže myslím, že ta písnička je určitě příhodná a nakonec máme tady i některý, který do ní vlastně i patří, třeba Hašek, že jo? Sice ne Dominik, ale Michal. Ale nicméně je tady jeden ze zlatých chlapců, který skutečně touto písní, nebo s touto písní má hodně společného. Je to můj kamarád Jirka Šlégr, kterýho bych rád pozval na pódium. A teď už nezbývá nic jiného, než dát správný tým. My jsme ten správný tým. My jsme ten správný tým. Když sáhnout si chceš, kam si dřív nedosáh a víš dobře kam a s kým, tak můžeš pak mít vítězství na dosah, když je s tebou správnej tým. Tak pojďme. My jsme ten správnej tým. My jsme ten správnej tým. Když máš ruce svý zdvižený nad hlavou a s málem si vítězstvím, pak faul nebolí, nepadáš na vlohu, máš prostě ten správnej tým. A jedem! My jsme ten správnej tým. My jsme ten správnej tým. Když máš ten tým, nemůžeš nevyhrát a hrát se dá pouze s ním. Pak zbývá už jen za svým cílem si stát a mít k tomu správnej tým. A všichni my jsme ten správnej tým. Au, au. My jsme ten správnej tým. My jsme ten správnej tým. A naposled. My jsme ten správnej tým.
My jsme ten správnej tým. Tak, Jirko, hodně úspěchů, ať se vám to podaří. Jdeme ještě na tiskovku? Jdeme na tiskovku, jo?